Tinnitus téměř nikdo neví, proč vlastně vzniká. Jsou to zvuky v uších, ale oni vůbec nemusí souviset s ušima. Může tam být zavápněné vnitřní ucho a podobně a ono to dráždí nervy a může to vyvolávat nějaký zvukový věm, anebo ucho je absolutně v pořádku a ten zvukový věm vzniká až v mozku uvnitř, protože ten mozek něco slyší, aniž by k tomu dostával podnět zvenku tím zvukovým věmem. Tinnitus nepovažuji za úplně jednoduchou záležitost. Tam ta úspěšnost je tak 50%. Všiml jsem si, že dost často to s nějakým způsobem souvisí nebo zlepší se, když se zlepší stav jater. Obecně játra vylučují odpadní látky z těla, když se zlepší jejich stav, dochází k takové, řekněme, detoxikaci toho organismu, tak v některých případech se uleví právě i tomu tinnitu.